Dobrý den, milí přátelé, opět se scházíme u nového videa a dnes bude velmi zajímavé astrologické téma částečné zatmění slunce ve znamení štíra. Ještě než se do toho pustíme, tak bych vás srdečně pozvala na můj listopadový webinář, který se koná online a téma je tranzity Neptuna horoskopem narození. Budeme si zase ukazovat na vašich konkrétních horoskopech, kudy prochází Neptun a vysvětlíme si, co to pro vás znamená, jak dlouho to téma bude probíhat ve vašem životě a jakým způsobem, co po vás žádá. Neptun je vždycky nějaká propustnost a tam, kde ten Neptun prochází, tam jsme v tu dobu velmi, velmi propustní, neboli náchylní na například emocionální toxicitu. Nejsme schopni se přímo střetávat s tím světem kolem nás a nebo také v tom lepším případě nabýváme mimořádně jemných úrovní vědomí skrze tu oblast, kde Neptun prochází, nebo skrze oblast, kde vládne planeta, které se dotýká. To bych vám samozřejmě všechno vysvětlila. Neptunské tranzity můžeme prožívat tak jako jiné tranzity, buď konstruktivně nebo negativně. A tudíž ta energie může být buď velmi ochraná a konstruktivní, anebo to může být energie, kde mrháme silami, kde se děje klam a kde se snažíme být vším a vlastně nedokážeme tu pozornost zaměřit jedním směrem. Takže velmi se na vás těším, pokud máte zájem, podívejte se na mé webové stránky, kde přímo vypisují termíny tohoto webináře na měsíc listopad. A můžete se mi přihlásit na můj e-mail vikti@centrum.cz. A kdybyste ty termíny chtěli vědět a neznali mé webové stránky, tak ještě jednou připomínám www.ctuhoroskopy.cz. Tak, částečné zatmění slunce, které se odehraje v úterý 25. října 2022. ve 12 hodin 48 minut na 2 stupních znamení štíra. Toto zatmění bude velmi výrazné. Je sice částečné, ale budeme mít velmi příznivé pozorovací podmínky. V Čechách a na Slovensku budou podmínky takové, že to zatmění dosáhne více jak 40% zákrytu slunečního disku měsícem. Největší zatmění se odehraje v Rusku, sice tam bude jen částečné, ale to zakrytí je tam vlastně 86%. Tento úkaz uvidíme všude v Evropě, nebo většinou v Evropě, vyjma Portugalska, a z velké části ho uvidí i obyvatelé na Dálném východě. U nás v Čechách bude viditelné okolo poledne a myslím si, že celý úkaz, protože potrvá více jak 2 hodiny, můžete všichni z vás, pokud budete chtít, pozorovat pouhým okem. Takže určitě doporučuji, abyste se na něj podívali. Toto je vždycky strašně zajímavé. Krátce si shrneme energii znamení štíra, kdo by ještě nevěděl, co toto znamení přináší. Obecně, mundáně, a tam, kde máte v horoskopu znamení štíra, tak obzvlášť v té životní oblasti. Znamení štíra je vždycky o velké extrémní intenzitě, hloubce, také ale o síle, sebeovládání, schopnosti přerodu a regenerace. Jsou to intenzivní touhy, intenzivní emoce, protože štír je vodní znamení, vášnivost, silné emoční vztahy, fascinace, sexuální charisma, také sklon hledat autenticitu, je to energie nahé pravdy.
zájem o tabu věci, o skryté, o kultní, také znamení štíra má strategické schopnosti a mohla bych dál mluvit o tom, co všechno je štír. Co se týká takových těch stínových vlastností, protože každý vlastně bude žít toto zatmění tak, jak je naladěn, jak dalece dozrála jeho duše. To znamená, že v tom stínovém pojetí je to spíše taková neúprosnost nebo mocenská manipulace. Je to sklon k různým formám dominantně submisivních vztahů, nerovných, boj kdo z koho. Jsou zde i sklony k násilí, samozřejmě kriminalitě, křeče, strachy ze ztráty kontroly a takový určitý absolutismus, netolerance a další bych mohla tady povídat, co všechno může znamení štíra znamenat. Takže toto jsou energie, s kterými teď mundáně pracujeme, neboli celosvětově, kolektivně. Tak a toto zatmění je zajímavé tím, že je na druhém stupni znamení štíra. Tento první dekan znamení štíra, nebo vůbec první dekany toho, kterého znamení jsou vůbec nejsilnější, je tam taková ještě čistá, svěží energie toho znamení, takže ty první stupně jsou opravdu silnější než třeba ten druhý dekan, poslední dekan jakéhokoliv znamení. To znamená silné zatmění, silná energie. Začínáme vůbec zatmění, tu dobu těch zatmění, protože další zatmění proběhne 8. listopadu, bude to úplné zatmění měsíce ve znamení býka v konjunkci s Uranem. A mezi těmi zatměními bychom neměli nic začínat. To už jsem několikrát zmiňovala, takže jakékoliv podpisy důležitých smluv, jakékoliv svazky, sňatky, základní kameny při stavbě domu nebo kupní smlouvy, různé přepisy nemovitostí a takové ty opravdu důležité intimní věci v našem životě bychom rozhodně neměli začínat mezi zatměními. To už říkali staří astrologové a já se tím řídím poměrně celý život a doporučuji to i vám. Ten první dekan znamení štíra, jak už jsem zmiňovala, je silný a vlastně ta energie, která tu je, je hlad po něčem. Je to taková syrová, hladová, zžíravá chuť v tom znamení štíra. Toto zatmění je spojeno s jižním lunárním uzlem a ten jižní lunární uzel je spojován se saturnskou energií, s energií problémů, překážek, spíše negativity. Osa bík štír je osou velmi senzuální, osou smyslovou, finanční. Je to touha něco vlastnit, někoho vlastnit. Je to neustálá touha, kterou jsme hnáni v tomto světském světě, v té samsáře. Ta touha se nikdy neukojí, protože když je něco syceno, tak vlastně ta chuť potom roste. Neustálý kolotoč honby za něčím nebo za někým, za nějakou slastí, za nějakým uspokojením nějakého našeho smyslového potěšení. Čím více něčeho máme a čím větší rozkoš nám to způsobuje, tím více potom toužíme a tím více se k tomu poutáme a lepíme. Ulpíváme na jídle, na penězích, na moci, na sexu. A musíme si uvědomit, že jakékoliv ulpívání nám bere obrovské množství energie, životní energie. Takže během tohoto zatmění je to téma úplně jasné. Odpoutávání se od chtivosti, šetření, uskromňování se, omezování se, protože je to energie
jižního lunárního uzlu. To znamená, nesytíme ty potřeby, ale naopak ty potřeby vyhasínají. Ty potřeby jsou tlumeny. A teď jak tlumeny? Buď vědomou prací, a nebo tlumeny zvnějšku. To znamená, že se nám nedostává těch smyslových zážitků nebo těch zdrojů. A protože do té osy bík štír patří i finance a vlastně na financích jsme také velmi závislí celosvětově. Vlastně téměř všechno se odehrává na poli financí. Za vším jsou peníze často. Uran v bíku, zatmění na ose bík štír. Kdokoliv tam něco máte, osobní planety, ascendent, MC, tak se vás daleko více bude série těchto zatmění na ose bík štír týkat. Takže doporučuji rozhodně podívat se, kde se vám to odehrává. Na tom horoskopu narození se to dá potom krásně individualizovat do oblastí života. První dekan, hlad, hladovění. To je téma nadcházejícího půl roku, protože ta zatmění působí půl roku. Čím blíže je to časově k tomu zatmění, tím intenzivnější působení, ale maximálně půl roku. Zase se podívejte ve svých horoskopech, kde se vám odehrává to zatmění slunce a vlastně to znamení štíra kolem toho druhého stupně vlastně ukazuje, v jaké oblasti životní máme něco opustit, protože ty solární zatmění naznačují nějaký nový začátek. Ty zatmění jsou významným, velmi významným vstupem do našich životů, pokud tedy se vám to projeví někde na těch osobních planetách nebo ascendentu, hlavních osách. Jinak ne, samozřejmě ne každému se to tak projeví. To znamená, že nový začátek tím, že něco opustíme v té životní oblasti, že se něčeho vzdáme, jenom tak může být nastartováno něco nového. Měsíc je v pádu a Venuše v exilu, takže obě ty ženské planety jsou velmi nevýhodně postavené, můžou to být na kolektivní rovině nějaké problémy kolem žen, ženství nebo nějaká významná žena může odejít nebo mít nějaké skandální záležitosti, které budou vyplouvat na povrch. Někdy ani nemusí vlastně to zatmění být na stejném stupni, jako máte nějakou osobní planetu, pokud vládce horoskopu, luna nebo slunce je ve znamení štíra nebo býka. Potom vlastně tato zatmění na té ose bík štír vám rozehrává energii těchto osobních planet a bodů, ať už to je ascendent, jak říkám, světla nebo vládce ascendentu. To znamená, i když máte třeba něco na 8., 13. stupni, na jakémkoliv, tak se to odehrává v tom znamení vašich světel nebo ascendentu. Takže toto je příklad například horoskopu České republiky, kdy vlastně to zatmění se nám děje vlastně ve znamení štíra a my máme ve štíru slunce České republiky a vlastně i vládce celého horoskopu Merkur. To není dobré znamení, protože se to odehrává v blízkosti slunce a vládce horoskopu v šestém domě a zároveň velmi krátce před solárem, před solární revolucí, návratem slunce. To nevěstí nic pozitivního, spíše naopak, je to temnější doba pro náš stát a aniž bychom museli nutně studovat astrologii, tak stačí, když posloucháme odborníky nebo sledujeme tu situaci, která se teď vlastně děje. Nemá cenu dále ji více tady astrologicky rozebírat. Bík štír a vůbec ta první dekáda toho znamení štíra je o
tom hladu, o tom nedostatku, o tom, o té nutnosti vzdát se něčeho, a ta Venuše je vlastně v konjunkci s tím zatměním, to znamená zdroje, peníze, zdroje, inflace a chybí některé potraviny, chybí vlastně zdroje, může to být právě přesně ten plyn, který se neustále řeší. A tím, že se to odehrává vlastně přesně v té oblasti horoskopu republiky, v jaké se to odehrává, tak skutečně tam může být obrovský tlak na to zabezpečit vlastně ten každodenní chod, vůbec to fungování toho státu, protože šestý dům je hrozně moc o tom nejnutnějším, o tom každodenním, o nutnosti jíst, topit a vlastně ráno vstát a prožít ten den, jo, je to taková jakoby každodennost. A zároveň se mohou řešit i záležitosti obraného charakteru. Také krize zdravotnictví. Ale to jsem se jen lehce dotkla vlastně některých témat. Samozřejmě horoskop státu, na to je potřeba delší čas a rozebrat ho precizněji. Ještě se chvíli vrátím k tomu projevu psychologickému, k tomu více individuálnímu, protože to novoluní nebo zatmění v tomto případě slunce ve znamení štíra, tam se setkáváme se svými strachy, včetně strachu ze smrti. Novoluní nebo zatmění obzvlášť v tom štíru je důležité proto, abychom pročistili všechno temné, co je v nás ukryté, čeho se bojíme, z čeho máme strach, od čeho utíkáme a co během běžných dní neřešíme. Štír je beztvará temná voda, je to vodní znamení, pevné znamení. Má silnou vůli překonat strach zároveň v sobě. Je tam strach a zároveň je tam veliká vůle překonat ten strach a pochybnosti a dosáhnout nějakého cíle. Má v sobě tato energie i sílu čelit té temnotě. Má ji v sobě a zároveň v sobě má sílu ji čelit, takže opravdu to znamení štíra má v sobě obrovský potenciál se vyrovnávat s tím nejhorším, na co vůbec můžeme v životě pomyslet, to nejbolavější. Jako kdyby v té oblasti, kde je znamení štíra, se můžeme potýkat s nějakým vlastním vnitřním stínem, což je taková nějaká karmická suť, a v případě někoho, kdo nemá to vědomí na určité vyšší úrovni, tak se může pouštět s druhými do sporu nebo může se snažit nějakým způsobem přebít toho druhého, získat převahu svého ega nad tím druhým. Je to boj o moc, o boj, kdo vyhraje. Častými tématy, jak už jsem zmínila, mohou být také sex, peníze. Jsou to různá témata ohledně peněz, dohadu o výživné nebo o dědictví, zároveň témata odevzdávání vlastního těla a sexuality z důvodu finančního zázemí, jo, takové účelové zacházení se sexualitou. Jsou to všechno vlastně temné vody a je potřeba se podívat, zda na těchto úrovních máme čisté svědomí sami ve svém životě. Jo, jestli nedáváme mezi lásku a peníze rovnítko například, je to finanční znamení štíra, je tam ta Venuše vlastně v tom zatmění. Takže tato témata. Každý z nás může řešit v nějakém ohledu osvobozování se spout hmoty a peněz, protože ty peníze na nás prostě na všechny budou nějakým způsobem tlačit. Budeme se muset všichni z nás kolektivně něčeho vzdát, protože inflace roste,
ceny energií, zdrojů také rostou a skutečně tato krize celosvětová zastihne v nějaké formě každého z nás, takže my všichni budeme přemýšlet hodně o tom, co bude to první, čeho se vzdáme, co nám může chybět. Samozřejmě v těchto případech musíme čekat v takovýchto zatměních ve znamení štíra na této ose, musíme čekat nečekané výdaje a s tím samozřejmě asi všichni počítáme podle toho, co všechno slyšíme. Myslím si, že vzniká zároveň nový systém, o kterém ještě možná netušíme, nový, myslím, finanční systém, který nebude až tak centralizovaný, ale o tom někdy později, protože to je zase téma samo o sobě. V tom individuálním životě prostě zkusme zabít nějaké staré přetrvávající tužby, škodlivé postoje, chování, názory nebo emoce, které nás dlouhodobě pronásledují. Jde o nějakou práci vědomě pochopit podstatu démona v nás, našich stereotypů, v chování i reagování na vnější svět. Nemůžeme dál vlastně dusit v tobě to, co nám způsobuje, co nás vnitřně ničí. Musíme se tomu postavit čelem a přestat vlastně věci strkat pod koberec. Tak a vlastně tím bych se s vámi rozloučila. Těším se s vámi u konzultací, kde si spolu popovídáme osobně nebo na mých webinářích, kde pracujeme v malém kolektivu. Takže pokud máte zájem, tak budu moc ráda, když se přihlásíte nebo mi zavoláte. A jinak se s vámi budu těšit u dalšího videa, kde budeme pokračovat v té sérii zatmění.